Z posledních dní, měsíců a let jsem byl zmatený, bezradnej, trochu i odevzdanej, prostě cítil jsem se sešněrovaný jako v kazajce blbejch nálad. Nic nevycházelo, jak bych si přál. Dokonce ani ta parková lavička nestála na správném místě. A tak jsem jí zadkem netrefil a zřítil se na chodník. Ležel jsem na zádech a mezi korunami stromů sledoval smrkance mraků. Natáhl jsem ruku, abych je pohladil, jenže v tu chvíli přilítla beruška a přistála mi na ukazováčku. Naprosto posměšně vyhrla do mých vodnatých očí a pohár trpělivosti přetek. Takže jsem ukazováčkem šmejknul přímo do pusy a berušku spolknul. Chutnala hořkosladce, křupala tišozvučně. No, v zápětí se na nebi zjevil Bůh. Prej proč jsem takovej ničema, zlobil se. Měl bílej vous, bílej vlas, bílej plášť, bílý sandály a bílý cigáro. Definitivně tohle musel bejt Bůh. Bože, proč tě zajímá, co jsem zač? Ptal jsem se ho. To já dělám. Odpovídal. Tvořím světy, jako je tenhle, a pak po nich chodím a kontroluji, jestli je všechno tak, jak chci. A je? Bylo by, kdybys nesnědl tu berušku.